žáci 5. ročníku základní školy v Chomutově, ve školní ulici. A to je naše škola. V našem filmu vám ukážeme, do jakých škol můžete jít po základní škole v Chomutově studovat. Nejprve vám ale naše město krátce představíme. Chomutov leží v Ústeckém kraji na úpatí Krušných hor a jeho počátky jsou v 10. nebo v 11. století. Má pěkné historické centrum. Toto je chrám svatého Ignáce. Kostel svaté Kateřiny a městská věž. Městské divadlo. Nové obchodní centrum Chomutovka. Naše Kamencové jezero je jediné na světě. Chomutovský lesopark je největší v Čechách. Bezručovo údolí je nejdelším údolím v Čechách. Státní gymnázium. Gymnázium připravuje žáky na studium různých vysokých škol. Potom už se můžu stát lékařkou. Já vědce. Já jsem se vždy přála být veterinářkou. Já budu paní učitelkou. Střední průmyslová škola. Žáci se učí modelovat a navrhovat různá zařízení pomocí počítače. Žáci se učí naprogramovat různé roboty. Na tomto panelu je stroj ovládaný stlačeným vzduchem. Střední zdravotnická škola. Na jaké povolání se připravuje tato dívka, jistě sami poznáte. Obchodní akademie. Kdybych vystudovala obchodní akademie, stala bych se podnikatelkou. Já bych byla třeba ekonomkou firmy. Já bych byla bankéřkou. Střední škola technická a automobilní. Na této škole se žáci učí obsluhovat například CNC obráběcí stroje. Nejprve se žáci musí seznámit s klasickým obráběním kovu. Chlapci se tu učí programovat. Kluci, kteří se učí zámečníkem, pracují hlavně s kovem. Střední škola technická a automobilní mě připraví na povolání automechanika, autokrantýře a automobilníka. Střední škola energetická a stavební. Mechanik elektronik. Sestavím či opravím elektronická zařízení a změřím elektrické veličiny. Instalatér. Naučím se zapojovat kotla. Teď jsem připojila podlahové topení. Já
zedník. Dělám omítky a jednou si postavím i dům. Už jsem si oštukla zeď. Zátočník. Seřizuju a opravuju stroje. A svařím vám, co je potřeba. Sádrokartu. Teď se naučím dělat konstrukce ze sádrokartu. Lakýrník. Natírám dveře, okna a můžu vám vymalovat byt. Klempíř. Naučím se svářet. Nebo ohýbám plech. Obor strojvář. Tady mě naučí vyrábět skříně, postele, stoly a jiné věci. Střední odborná škola gastronomie v Udlici. A tady se kluci učí řezníkem uzenářem. Dále zde škola připravuje budoucí kuchaře. Cukrářky se zde učí péct dorty a modelovat cukroví. A kuchaři se tady dále připravují i číšníci. Střední odborné učiliště Jirkov. Střední odborné učiliště Jirkov připravuje chlapce na povolání opraváře zemědělských strojů. Kluci se tu naučí mimo jiné svářet. Děvčata a chlapci se tu připravují i v obor zahradník a zahradnice. V zimě se žáci zabývají aranžováním květin. V oboru švadlonář si dívky mohou ušít nejen něco na sebe. Nevím jak vy, ale my jsme poznali Chomutov zase z jiné stránky. Takže příště nashledanou.